dalšího z našich nabír videí a testů. Dneska tady máme vlastně zasazený nový sortiment z firmy Styga. U této značky jsme vyfiltrovali vlastně pár produktů vlastně, nebo více rozsekaček, které my se vám chtěli nabídnout, který máme otestovaný a který si myslíme, že jsou kvalitní a budou vám velice dobře sloužit na zahradě. Dneska tady mám vlastně model Twin Clip 50SB, což je vlastně velice zajímavá sekačka, protože za velice zajímavou cenu dostávám opravdu robustní výkonnou sekačku, která je vybavená vlastně hliníkovým časí, jo, takže opravdu bytelný provedení, velice kvalitní. Samozřejmě velký kola v ložiskách, jo, pogumovaný, takže opravdu ADZ výborná, výkonný, kvalitní spolehlivý motor Brixen Stratton. A co se týká vlastně výbavy té sekačky, ona je hodně zajímavá, že taková protrasovaná komfortní. Máme tady centrální jasterivní výčky, to tady máme krásně vlastně pomocí té páky, jo, kde vlastně takhle si polohuju a vlastně tady vzadu za motorem máme přesně jakoby ukazatel nastavení té výšky. To znamená, když si takhle hejbete, tak krásně vidíte výšku, kolik si zrovna v tu chvíli nastavil. Další vychytávka na této sekačce je to samozřejmě, že ty madla jsou velice pitelné, je to opravdu hodně, to uchycení je hodně masivní, takže je to odolný stroj, který i za pár let budete mít úplně ve stejném stavu, v jakém jste ho vlastně zakoupili. A je možno samozřejmě polohovat si výšku řídítek, jo? Takže si to může kdokoliv upravit vlastně podle své výšky, tak aby mu to bylo pohodlné. Další věc je vlastně, když to chci sklopit, tak krásně můžu vlastně to sklopit, sundám si koš, jednoduše, sekačka je velice skladná, na převoz není vůbec žádný problém. Vychytávka je i ten koš, který vlastně ve chvíli, kdy vlastně to nasazujete, tak má velký vodící drážky, to znamená, tady krásně vidíte, že odpadává takový to zápasení s tím nasazováním toho koše. Velice příjemný, velice dobře udělaný ovládání, jo. Tak, já si to nastavím zpátky. Ukazatel samozřejmě na koši, plný naplnění, takže krásně vidíte, jestli ještě můžete sekat nebo ne. Další výhoda, sekačka vybavená látkovým košem, takže určitě, když budete ve svahu, krásně se vlastně koš vláčne prakticky. Pojďme se podívat, vyzkoušíme si tady, máme tady nějakou jarní trávu. Není to nic vysokého úplně, ale určitě bude krásně vidět, jak ta sekačka seká, jaký má střih. Jdeme se na to podívat. Sekačka je vybavená ocelovým vlastně šasí s použití hliníkových komponentů. Tak se pojďme podívat, jak sekačka seká v praxi.
posekali něco a podíváme se, jak máme plný koš krásně z toho. Jo, vidíte, takhle vyndám. Žádná vzduchová kapsa, jo, opravdu krásně nasbíráno, krásně plný koš. Takže jsme si sekačku vyzkoušeli v praxi a moje první dojmy teda jsou z toho, že opravdu se jedná o velice pitelný stroj. Jo, opravdu jakoby to provedení je hodně fortelný. Motor samozřejmě klasika, Briggs, prostě spolehlivý, výkonej, naprosto dostačující. Skvěle vychytaný jakoby polohování, nastavení výšky. Další věc, má to rychlost pohybu na čištění žací ústrojí, může se využít určitě a určitě perfektní výhled z toho koše, uchycení toho koše, opravdu velice, že se to nasazuje, vydává fakt jako vymyšlené. Co je super, tak ta sekačka je vybavená vlastně nožem s dvojím ostří, takže opravdu je vidět, že to poseká opravdu i vyšší trávu, nemá to prostě problém. Kola jsou dostatečně vysoký, líbí se mi, jak jsou pogumovaný, takže opravdu to krásně zabírá vlastně na té zahradě. A celkově ten stroj bych hodnotil velice dobře. Udělal na mě velice dobrý dojem. Takže určitě vhodný pro větší zahrady, není problém, prostě ten stroj je dostatečně výkonný. A když budete chtít s jakýmkoliv výběrem vlastně sekačky poradit, zavolejte nám nebo se k nám zastavte, máme opravdu velký výběr sekaček na prodejně, takže si budete moct udělat sami vlastně představu, jaká sekačka jak vypadá, můžete si to ošahat, podívat se na to provedení naživo. Určitě budeme rádi, když se přijdete podívat a poradíte se s náma o tom výběru, nebo pokud jste z větší dálky, zavolejte, určitě vám rádi poradíme i s výběrem po telefonu. Máme zkušenosti s testování sekaček, tak určitě jsme schopni vybrat tu sekačku vhodnou přímo pro vás. A závěrem bych určitě řekl, že jsem moc rád, že koukáte naše videa. Doufám, že budete na ně koukat dál, že vás videa baví. A zase se uvidíme brzo na dalším videu. Mějte se hezky, nashledanou.